Tak já bych v první řadě, než ještě vyhlásíme tady tu první část fotbalovou, vás ještě jednou moc ráda přivítala tady na víceúčelovém hřišti. A jsem ráda, že se povedlo ho takovýmhle způsobem otevřít, že si to trošičku jako slavnostně užijeme. Poté, co proběhl první zápas, tak za chvilku vás čekají další možnosti si vyzkoušet některé nejen atletické disciplíny, to vám vysvětlíme nakonec, ale mám tady po ruce paní ředitelku, protože tohle hřiště samozřejmě bude sloužit především i pro tělesnou výchovu na základní škole. Mám tady vedle sebe pana Kmínka, který celé roky vlastně tenhle projekt měl na starosti a konečně letos se povedlo ho zrealizovat. A mám tady pana Beránka, který vlastně celou tu realizaci se svou firmou provedl. Takže těm určitě taky patří velké poděkování. Podél trasu nebo kolem příště a vyhlásíme si.